růžový design. Nebo tohle. Za hodinu psaní Wikipedie spálíte až 70 kalorií. Editaton s Honzou Čenským. Recepty, vůbec nemáme recepty. Vás. Recepty. Wikipedie, Tinder pro intelektuály. Během editace možno kojit. Nevíte, co číst vašemu dítěti před spaním? Napište mu článek na míru. Hele, co jim to prostě normálně říct? Dámy. A pánové. Dámy, Wikipedie vás potřebuje. 90% editorů Wikipedie jsou muži, navíc na jeden článek o ženě připadá až 5 mužských. Přidejte se k iniciativě Wikigap 2022. Tam můžou i muži. A napište článek o významné ženě, která na Wikipedii chybí. Rádi vám s tím pomůžeme na bezplatných editatonech 10. března v Praze, koncem března v Brně, anebo online. Podpořit nás můžete taky na darujme.cz/podpořte Wikipedii.